Greeny Valašského golfového klubu v Rožnově pod Radhoštěm přes prázdniny rozhodně nezahálí. Naopak, klub připravil pro hráče tohoto stále populárnějšího sportu opravdu bohatý letní program. V prvé řadě to budou přes celé prázdniny turnaje, které jsou každý pátek a každou neděli. Turnaje nejen pro členy klubu, ale pro celou golfovou veřejnost. Kdokoliv, kdo hraje, tak se samozřejmě může zúčastnit. Léto znamená hlavně prázdniny, takže nemůže chybět nabídka pro mladé golfisty. To budou dvě soustředění mládeže, golfové tábory, kde se těchto soustředění účastní děti jak z našeho klubu, tak z okolních klubů, jak golfisté, tak absolutní začátečníci. A jeden termín máme v červenci, druhý máme v srpnu. Novinkou letošního léta je opravdu výjimečný program nazvaný Golf zdarma. Je to, bych řekl, skoro možná i světový unikát, že děti do 12 let tady u nás v areálu mají všechno zdarma. To znamená, že přijdou, neplatí žádné vstupní poplatky, když jdou hrát, nemusí si půjčovat hole, dostanou hole zdarma a můžou si zahrát naprosto bez nějakých závazků nebo bez nějakých poplatků. Vrcholem léta budou dva velké turnaje, dvoudenní mistrovství klubu a turnaj mládeže. Těsně před mistrovstvím klubu v pátek tady bude obrovský turnaj, co se týče počtu účastníků, možná úplně suverénně největší za celou sezónu. Bude to Moravská dětská túra, kde se sjedou junioři z celé republiky a i zahraničí a budou tady bojovat o vítězství. Letní program Valašského golfového klubu je opravdu pestrý. Nyní zbývá jediné, aby se vydařilo také počasí.